Čekali jste s nákupem energií příliš dlouho a ceny vzrostly? Nebo cenový propad přišel až poté, co jste energie zafixovali? Už se vám to stávat nemusí. Stačí mít plán. Využívat spolehlivé informace a kvalifikovaná doporučení k nákupu. Proto až příště budete nakupovat. Zkuste to s námi. Strategicky. Energie analyzujeme nepřetržitě, v kontextu globálního trhu. Díky tomu máte spolehlivé informace vždy a rychle po ruce. Ukážeme vám, jak znalostmi trhu zlepšit nákupní plán a výhodně kombinovat období i způsob nákupu s dosažitelnými cenami. Platnost strategie navíc naši analytici průběžně kontrolují a správný nákupní okamžik vám vždy s předstihem doporučí. Období nejnižších cen vždy bezpečně poznáme a nebojíme se k nim hodnotit. Můžete si proto spolehnout, že platíte vždy jen při splnění dohodnutých cílů. Vyzkoušejte nový způsob, jak ušetřit za energie.